Ahoj, tak vás vítám dalšího barského videa. Včera jsem byl vlastně tady na dvou místech v Liberci, jak mě vlastně dovolilo počasí. V první řadě vlastně to bylo podmáčené místo, kde jsou hlavně topoly kanadský, jsou tam i další listnaté stromy, výjimečně nějaký modříny nebo snad jedna borovice. Tam je to taková i pralesovitá oblast, tam vlastně ty kácené stromy se nechávají, takže tam je to dobrý, ty dřevokazní houby. A vlastně kousíček tady je takový potůček, takže jsem se chtěl podívat, tam jsou takové bažiny. A tam jsou hlavně vrby, nějaký ty olše, případně osiky. Takže jsem si říkal, jestli v těch podmáčených lokalitách, kde je vlhko, jestli se tam něco nebude nacházet. Tak se na to pojďme podívat. A teďka se nám tady schovává hlíva plicní. Není teda úplně v nejlepší kondici, ale myslím si, že na určení a ukázání bude stačit. Tak ukážeme si detail, vidíte, že tady ta hlíva má takový bělavý světlý klubok, který je ještě v pořádku, ale pokud si díváme z druhé strany, tak vidíte, že už jo, se potom žloutne, už je trochu se skládá, takže tady tu hlívu bych úplně nezbíral, ale jak to žloutnutí u hlívy plicní je naprosto typický. Hlíva plicní je jedlá, léčivá a celkem vyhledávaná houba, která roste na různých typech listnatých stromů, zácně i jehličnanů a pozná se právě díky tomu žloutnutí. Co se týče záměny, existuje hlíva ústřičná, která roste v zimních měsících, přece jen hlíva plicní roste třeba od nějakého května, možná někdy trošku dřív do podzimu. A od podzimu takhle i v těch brzo na jaře takhle roste hlíva ústřičná, která má takový tmavší klobouk. Potom vlastně existuje ještě hlíva miskovitá, která už je zácnější, ta roste v teplejších oblastech a tam má kluby takový pospilovaný lupeny. A do potom třeba teďka na přelomu jara a léta častokrát roste ještě hlíva čepičkatá nebo závojová, ta roste na různých typech, jasně, teda ta roste na různých typech topolů. A vlastně jak hlíva čepičkatá, tak niskovitá jsou černým seznam ohrožených druhů. Tak vidíte, že je trochu prší, tak tady se trochu mluží kamera, tak už to trošku musím to uspíšit. Co se týče léčebných účinků, tak vlastně je to podpora imunity a protirakovinové účinky, občas jsou tam ještě další. Vlastně to jsou to vlastně podobné účinky jako hlíva ústřičná. Takže máme tady jedlou, hojnou a vyhledávanou hlívu plicní. No a taky nám tady květy rozrazil potoční, už je celkem bojná květina, která roste takhle v těch zamokřených oblastech, tady vidíte, že takhle teče potok, má takový oválný listy, díky tomu tak nějak ho poznám, ale ať jsem se to ještě určil, přeci jenom nejsem úplně zdatný, ale tak teďka houby ještě takhle rostou, tak si myslím, že třeba, že bych narazil na nějakou zajímavou třeba rostlinu, nebo možná i živočicha, tak ho třeba můžeme do toho videa dát. No a před pár dny jsem tady objevil opeňku měnlivou, když vlastně byly ty velký sucha a teďka prší, takže jsem rád, že teda trochu prší, jsme byli z houby, tak si ukážeme tu opeňku měnlivou, tady vidíte, že jsou starší plodnice, už asi před dvěma dněma a tady to teda si ukážeme čerstvý, takže máme tady opeňky měnlivý. Tak ukážeme si detail klobouku, vidíte, že má takový nahnědlej klobouk, který vidíte, že je to víc hnědý, to patrně, jak tady ty opeňky rostou pospolu, tak vlastně tady vlastně asi byl vítrusný prach od ostatních openěk, že vlastně opeňka měnlivá má hnědý vítrusný prach. Tady vidíte, že už taky nahnědlí trošku úplně od vítrusného prachu. Tady zbytek pestínku a hlavně důležitý poznávací znak, vidíte, že má takový šupinatý třeň. Opeňka měnlivá je dost hojná dřevokazná houba, která roste na mrtvém dřevě listnatých stromů, zácně i jehličnanů. Je to teda jedlá houba s výrazně kloboučkem, myslím si, že i taky. Je to oblíbená houba houbařů. Co se týče záměny, tak pozor určitě za čepičetku jehličnanovou, která roste i na smrkách. Ona opeňka ne vždycky, ale často která roste v bohatých trsech, ta čepičetka ne vždycky, ale samozřejmě to je takový spíš méně stěžení znak, nebo spíš takový skoro nepodstatný. Ale důležitý poznávací znak je to, že vlastně opeňka má takovou jakoby kořeněnou vůni a čepičetka je bez vůně a hlavně teda, a to je nejdůležitější poznávací znak, má takový vláknitý třeň, vidíte, že tady opeňka má šupinatý třeň, takže takhle se dá poznat. Potom vlastně takhle na přelomu jara a léta roste vzácný opeňka jarní, ta roste vlastně v vyšších polohách pod jehličnany, nebo na vlastně mrtvém jehličnanu, zvláště teda smrku, ta už je teda vzácná a nemá šupinatý třeň. Potom vlastně podobný klobouk můžou mít třeba někdy i křehutky, například křehutka vodomilná, ale ta vlastně nemá takový šupinatý třeň, má takový bělohnědej de facto může mít. A samozřejmě taky pozor na záměnu třepenítku s vlastitou, která má taky nezelenavý lupeny a je příšerně hořká.
teď je taky jedlovatá, tady ty opět krměnlivá, jedlá, pěkná, myslím si, že oblíbená huba. No a ještě teda vlastně budu mít na úvodu vlastně tu fotku, když jsem to tady fotil před úvodním, protože si myslím, že ta fotka bude lepší jak teď, takže pak ještě možná na úvodní fotce uvidíte potom vlastně, jak tady ty huby vypadaly před těma důvodníma. No a taky tady máme choroš brovitý, za chvilku si ukážeme, když se podíváte, tak vidíte, že jsem v úplný bažině, ale nedá se nic dělat. Tak ukážeme si detail klobouku, vidíte, že má takový hnědej klobouk, tady vidíte pory, které v podstatě ani nejsou vidět pouhým okem, a tady vidíte takhle na hnědlou třeň. Choroš brovitý je velice hojná dřevokazná houba, která roste na různých typech listnatých stromů. Podobný je víc chorošů, je tam choroš poloplástový, který má výraznější pory, nebo choroš zimní. Teď častokrát roste na podzim na různých listnáčích, anebo choroš plástový, který má větší pory a má takový jakoby plastnatější klobouk. A tady je teda choroš poloplástový, hojná dřevokazná houba, která se vyznačuje tím, že vlastně ty pory prakticky nejsou vidět pouhým okem. Tak potěšila opěňka měnlivá, vlastně když jsem tam byl před těma důvodníma, tak byla i pěkně fotogenická, teďka taky to ušlo, ale samozřejmě myslím si, že ta fotka před těma důvodníma byla lepší, samozřejmě hlíva plicní už byla trochu sesklejší, ono to nemyslím, že v tom videu to bylo vidět, ale už byla trochu sesklá, takže bych ji asi úplně nezbíral z mýho pohledu, ale potěšilo, že vlastně první hlíva plicní, no a ty chorožberovitý taky samozřejmě potěšil, jsem rád, že něco se našlo a doufám, že teďka po těch deštích třeba se to trošku rozjede a za ty dva týdny, protože ono to chvilku trvá, ale za ty třeba dva týdny možná trošku dřív se třeba objeví nějaký ty houby třeba ušitý, dřebovitý. Tak se mějte, přeju vám, ať najdete hodně hub a doufám, že se uvidíme příště. Tak se mějte, ahoj.